ty jsou hezký, ale to jsou spíš plesový, no. A dnes tyhle ty ne do školy. Kurva, ty jsou nový, chtěla jsem si vzít, no. Tak mi, můžu se hrozně ráda. Zazvonil mi. Co se si? Já tady jsem připravená, nikdo na mě nekouká, že jo? Právě jsem prodělala proceduru při natáčení vlasů, které mi udělala drahá přítelkyně Lulu. A teď pokračuji. A já si vezmu ty své divný. Jsou hodně, No jo. jsou hodně špatný ty tvoje. No ty máš nějaká krásná hraběnka. Hraběnka. Líza vypadá jako moderní žena na plese. Ale já moderní žena na nějakém zahradním plesu, že jo? Ne. Nebo že mě hrozný holka, už chci jet prostě. A Líza má nával. Dýchat. A teď se mi krev na hrdě obliče. A jak jsi... Do prdele, já musím nahoru pro klíče, jsem tady vteřině. Dobře. Počkej. Tak jo, už věci má do šatně.